Čechy mezinárodní soutěž o nejlepší změnu image vyvrcholila 5. října velkolepou show v pražském klubu Sasazu spojenou s vyhlášením vítěze. K vidění byly mimo jiné uchvatné vlasové kreace týmu Bomtonu, doplněné líčením a originálním stylingem Josefa Čechoty, ale také hudební a taneční čísla. Jak se nosí ten účes? Zatím docela dobře, doufám, že to vydrží až do 8. Je těžké? Je to trošičku těžší. Tohle to není úplně tak účes, je to vlastně do části představení cirkusu. Takže jde o to, aby to bylo veselý, barevný a takový jako pestrý. Je tohle ještě vlasová tvorba? Samozřejmě, je to nádherný. Co se používá za materiál? Všechno možný, paruky, kanikalony, pravý vlasy hodně. Inspiraci čerpáme různě na internetu, v časopisech, tím, že sledujeme módu od Fashion Weeků, které probíhají po celém světě, vlastně od Londýna, Paříže, Moskvy. Tak člověk, jako jak sleduje tu módu, tak přebírá a kouká a vylepšuje to, co už viděl. Tohle už je spíš maskérská práce, to už nemá moc s líčením jako co společného. Co je na tom nejtěžší? Asi to spíš jenom vymyslet a dát dohromady ty barvičky. Když už to máte a nějak jako ten nápad se vám zrodí, tak už je to pak rychlý. Když jsme dávali ty pusy takové jako velké, tak jsme si řekli, a proč by měly být pravidla, že ta pusa musí být v puse? Proč ji nedáme sem, anebo sem, ať je to vtipný, prostě takový jako maličkost. Já iba vidím šaty, vidím modelku a vymýšlám. Uvidíte balonkové šaty, což jsou krinolíny, na které jsou připevněny balonky v metalických barvách. Připravili jsme vlastně konstrukci na krinolínu, na takový provázkový systém a přivázali jsme, takže budou mít v rukou i balonky naplněné heliem. Co když ten balonek praskne, co budeš dělat? Tak jeden nevadí, že jo? A jsme všechny, tak je to horší, tak jsem nahá. A jaký to bylo na zkoušce? Jaký to je se v tom pohybovat v těch balonkách? Je v pohodě, už jsme to zkoušeli asi 3x, takže dobrý. Hlavním jakoby hřebem večera je takový takzvaný cirkus a jde o to, že bychom chtěli diváky pobavit a rozveselit a celé to bude strašně barevné a veselé. Kolik času ta příprava zabere? Tak vlastně my jsme na tom cirkuse začali jakože na vlasech pracovat před 4 dnama. Konkrétně proběhly jakoby velké přípravy, výroby všech barevných vlasů a všeho, ale samozřejmě jako na Aichi a na celém tom konceptu se pracuje už třeba 2 měsíce. Během večera byly na projekcích představeny i soutěžní finálové proměny a na scéně pak jejich autoři, kteří s napětím očekávali vyhlášení výsledku na samém konci gala večera. Celý tenhle večer je taky o proměnách soutěžních. Šla by si do nějaký podobný proměny? Šla, prakticky chodím dnes a denně v práci. Vlastně ten modeling je o proměnách, vždycky ten koncept té modní přehlídky je pokaždý jiný. Týká se proměna i prádla? Dá se ženská proměnit v prádla? Otázka zcela na místě. Když vlasy vidějí všichni, ale je to ten prvotní dojem, určitě je to správně. Vlásky bychom měli umět, ale nejdůležitější na ženě je silueta. A tu siluetu udělá správné prádlo. Na základě verdiktu odborné i laické poroty se absolutním vítězem stal kadeřník Jan Balcařík z Bomton studia Brumlovka. Nejvíc mě těší asi to vůbec, že jsem dokázal pro sebe spíš něco, pro sebe samotného. Že jsem něco jako dokázal v tom způsobu, že za mnou je nechaná nějaká práce a ty lidi ji ocenili, co byli v té porotě. I want someone who's around for me.